napsal 3 knihy, on to pak sám řekne, tady jsou vystavení, můžou se pak koupit, podepsat, prostě ponožky, kruté hry, přeskáče, to jsou takový lyžařský básně, předpokládám. No a když jsem to tak jakoby dávala dohromady, tak Bára píše básně. Tak dostala odvahu, že vám tady báseň přečte, že se zaprezentuje. Chtěla jako mě říct, a říkám, ne, já jsem taky překvapená, takže jsem nikdy neslyšela. Ale v lednu jsem jí řekla, ona říká, jako mám vybrat, říkám, a máš nějakou okromluji, no to nemám, říkám, tak napiš, tak napsala. Tak jsem na ní zvědavá, Baruš bude okromlujet. Bude okromlujet. No, tak skvěle. A možná, když bude trochu času, ona tak nádherně tančí a hraje na kastaněty, že možná... Nemám kastaněty sebou. Nemáš. Dobře? Tak když vidím tady tu dlažbu a její podpatky, uvidíme, ale možná, že by něco s kytarou nádhernou, že by tady se zavlnila, ale necháme to na ní. Takže Zdeněk, Radek, Bára a jo, a knihovna samozřejmě, Jaruška a Ivanka. Spolupráce s těma přátelé je boží, boží, boží. A pak samozřejmě vy všichni, že chodíte a je vás tady hodně a mám z toho velkou radost. Tak pokud jde o ty ponožky, to, což je teda prvotina, tak to jsem říkal, že to jsou juvenilie a končí to vlastně Vionskou baladou, což je takový poměrně obtížný poetický tvar, který by měl každý, kdo píše poezii, zvládnout. Takže ale to si tak, když tak přečtete sami. Tak Přeskáče je druhá knížka, která jsou interesy, aby bylo vidět, že to znamená obojí, že to může být i to přeskakování, i ty boty s těmi přeskami. A je to část té knihy je věnována takzvané lyžařské poezii, protože řada z nás prostě to lyžování a tu zimu miluje. Tak tohle je takový kaligram, jestli to vidíte, ten kroužek tady. A ten text zní: Když se luna toulá nocí, krajem země zasněžené, neměla bys, moje milá, říkat, že ne. Říkat, že ne. Tak tohle taky má takovou výtvarnou podobu, jestli to vidíte tady ty. A snad to nebyla. To zná, to nezná, jenom prohlídnout. Básnička se jmenuje Až budete chtít něco udělat pro svého syna nebo i dceru, naučte se lyžovat pospátku, najděte si mírný svah a jeďte pozadu před děckem tak, aby měkce dojíždělo do vašeho náručí. Dítě se tak naučí rychle a snadno lyžovat a, mimochodem, silnější důvěrné spojenectví už nikdy nezažijete. No a tady mám titulní teda, jako ta básnička se jmenuje Přeskáče. Přeskáče, či snad nepřeskáče, ten moudrý kmet, ten trapný bard, ten pitoreskní bodyguard, až sem na větrem hnanou bárku, až na nejvyšší z lunaparku, až do království drahých dárků. Přeskáče nebo nepřeskáče? Tam převáží se misky vach, když odpověď je na dosah. Přeskáče, máli přeskáče. Obě následující básně jsem našel mezi, já nebudu číst, protože obě následující básně jsem našel mezi četnými obvyklými texty a piktogramy až u samého stropu pánského záchodku lyžařské hospody u Karla na Churáňově 1000 metrů nad mořem. Po drobné redakční úpravě zde uvádím nejen projekt jakousi přemýšlivou vulgaritu, nýbrž
i pro zvláštní nahořklý tón, jenž je nepochybně jedním ze znaků poezie. Tak. Zacházejí slunce, nezacházejí ještě, já mám potěšení. Na daleké cestě, já mám potěšení. Na daleké cestě, já mám potěšení. Mezi hory doly žádnej neuvěří. Co je mezi námi, žádnej neuvěří. Co je mezi námi, mezi námi dvouma. Láska nejstálejší a ta musí trvat. Do smrti nejdelší a ta musí trvat. Do smrti nejdelší. Trvej, lásko, trvej, nepřestávej trvat, až budou skřivánci o půlnoci zpívat, až budou skřivánci o půlnoci zpívat. Tak aby to nebylo tak úplně navážno, tak se na to napijem, takže pijácká. Ať mi vrchní pohár vína lije, šťastný ten, kdo vínko bílé pije. Slunce v révě pijem z číší, lásku v srdci, zlato v hrdle, červenou nám v lících líčí. Směje se teď ten, kdo brečí, ale co když bílé dojde? Za jazyk mě všichni čerti berou, co když mi už nikde nenalejou? Přijdu domů, zapálím si svíci, do stakanu liju slivovici. Ať mi vrchní pohár vína lije, zdraví je, kdo vínko rudé pije. Vínem krev od srdce se čistí, láska uvnitř, slunce v hrdle, už nás čeká jenom štěstí, víno, ženy, zpěv. Ale když červené dojde, za jazyk mě všichni čerti berou, raní kocoviny ty mě ale štvou. Hlava bolí, žaludek se vzpíná, proč já včera nezůstal u vína.